Začni nastroj. Tak, pak koncovky do sebe. Pořádně, tady ty dohůř, dobrý. Tady ty jdou úplně extrémně těžko, tak zapoj hlavně, pořádně. Dobrý, hlubnicu a ty si rovnou vytáhni, jo, předstroj. Nespěchej, klidu. Pojď, neuženeš tady, pojď, roztáhni to, dobrý, dobrý. Teď to dopředu, zase stroj, pojď. Tady ty už jdou lépe. Pojď, pojď, Maťo, pojď. Hej. Spodek, dobrý, v sobě. Rovnicu. Dobrý. A křížit to budeš za běhu, ne teďka tady, jo? Jasně, čapni ju a díš. Na rameno rovnou, druhou. Jelej, pojď, rozběhni to. Dobrý. Rozběhni to, natáhni ho. Jo, takhle radši půjdu. To je lepší než šehná. Pak hůjde, pojď, pojď, tahej, tahej. To bude hůř. Tahej, tahej. Máš to dobrý, hadice jsou v pohodě, pojď. Tahej, tahej. Tahej, pojď. Hele, ještě 2 metry, pojď. Zakop za čáru. Dobrý, polož. Dostřel se plotu. Dobrý, ber proudnice. A dělej, rozběhni se s proudnicama. Obě, ne, tak to sejmi se. Je zbytečný. To musí. Pojď, dobrý. Dobře. Pojď, dobrý. Tak to ber. A na rozměr proudnice to polož. A všechno rozpojí naraz. A začni vlevo. Na rozměr proudnice, dobrý. Začni tady, tady. Tak, jedna, druhá. Dělej, proudnici, vem si ji sebou. Druhá koncovka, pojď. Proudnice do boxu. Ale zaber, zaber, dýchej a pojď. Dobrý, proudnice sebou. Do boxu, pojď. Dávej. Rozběhni se, dýchej, pojď. To je ono. Potáhni si do rektoku. Teď si potáhni. Tak, začne to stačit. Dobrý, to pomoct. To otoč, to jsem dělal stranu. Pojď, já si myslím, že to křížení není důležitý, já vidím, že to otoč. Pojď, tahej, ještě metr. Dobrý, ber a ať se ti to nerozpadne. Zebrat to, pojď už. Opatrně. Tak, ať se ti to nerozpadne, hoď to do boxu. Dělej, dělej. V pohodě, pojď, dávej, dávej, dávej. Pojď toč. Takže, stejný systém, pojď. Jedeš dobře, pojď. Dělej, toč ho, toč ho, máš to zatím pěkný, takže 2 metry takhle udělej. Pojď ještě, dlouhý, no táhni to. Pojď, jdeš dobře, ještě pojď. Ještě pojď, takhle jdeš. Dobře, už to dávej na zem. Musíš si pomoct, no. Nemá ten systém, ale nevadí. Pojď, dávej, dávej, to je ono. Toč ho, toč ho, toč ho, ještě 2 metry, metr. Tak, ber to a jdem. Ber na to, to nemá cenu. Ať se ti to nerozpadne. Pomož si tělem, hoď si to na kůži. Hoď to do boxu. Pro toho čo by tam je, hotovo. Pojď, rozběhni to, ale rozběhni to, natáhni a dýchej. Nádech, výdech, pojď. Vem si kladivo, který chceš. Okay, a pojď. Prosím ho. Tak, pojď to prostě, soustřed se. Evolo, pojď. Pojď dřevo vůbec, ještě jednou. Je tam. Dobrý, dobrý. Do čtvrtce. Pojď, dobrý. Podlož to. Dávej, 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 dávej. Pojď, pojď na figurinu, pojď. Zapni mu a jdem. Pěkně, propoj si prsty, pokud možno. Je to lepší. Bradu nahoru. A koukej na mě. A jdeme. Pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Pojď. Teď v polovině skoro. Teď. Pojď, dávej. Dostání to. 5 metrů. Odblíž ke mně. 3, 2, 1, pojď! Tak, Marto, díkej, natáhni nohy a pojď, jdeme. Marto, víc tam. Dobrý, pojď! Dávej, nádech, výdech, pojď, dávej, díkej. Nádech, výdech, pojď, natáhni nohy, jo? Roztáhni a pojď. 5 metrů, pojď! Pojď ještě. 3 metry, 2, 1, pojď! Začal. Pojď ještě, 1, 2 kroky, pojď. Polož! Lehni. Pojď na bariéru, pojď, dělej, dělej, ne, nebude zastavuj. Nedávej tomu pauzu, pojď, lezu, lezu, les, les, pojď, noha, brada, kozí, pojď dolů, dávej, dávej, do tunelu, pojď do tunelu, oni se pojď a hrabej, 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 pojď Marťo, dělej, dupej, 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 dělej, evolo, pojď znova, pojď tam klamu, dobrý, perfektní, hrabej, hrabej, pojď, dělej,
Dělej, metr, pojď, zvedej se! Dělej, každá noha, ruka, pojď, ruka je nejdůležitá, ale noha. Vidíš ju. A dělej, pojď, hrabej. Pojď, dávej. Pojď, jsi žubenej, pojď. Tělo blíž. Ještě jedna. Dobrý, pojď, vedej. Vedej, hrabej, dělej. Dávej, pojď. Pojď, jak lese, pojď. Pojď, koně, pojď. Dělej, protáhni to někam. Dej to prostředky, pojď. Dávej, každá, pojď. Pojď, Marko, blíž. Pojď. Pojď, ještě čtyři. Bravo, začni. Hop, jedem. Pojď, dávej. Dělej. Pojď tam. Dobře, dojdeš. Zatáhnu nohy. Pojď! Dělej, Maťo, pojď! Dělej, tlačítko, dělej!